Čau, hlídňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na dét a vítám vás v kůži doučovatelky. Jednou dnes jsem totiž byla jaksi povolaná na nějakou misi mojí kamarádkou Hankou. Zkrátka teďko, jak to říct, abych nevyzněla nějak jako, že se moc vychvalu, nebo že se právě neopak podceňuji, jaká ta zlatá střední cesta. Jo. Ale skromně. Ano. Přesně tak, máš pravdu, Pepo ze Smolíku, skromně, to musím hlavně říct, skromně. No tak, citu, Šárku, když tak angličtina jde takhle dobře, tak jestli by si mě mohl nějak začít doučovat, protože já to jinak prostě nedám v tom třetíku. Tak a tak jsem se teda tý mise takzvaně zhostila následovně. Jednoho krásného dne, ještě teď mi to připomíná, že takhle nějak, začínají vždycky takový můj jakýsi příběh, který jsem si nadával do diktafonu, ale to je jenom, že mi to nějak tak hrozně to připomnělo, jak jsem začala. Prostě ve správný den, na správnou adresu, vzal jsem kufr a připadala jsem si fakt jako nějaká doučovatelka, nakráčela jsem si to tam a pak jsem teda prozvonila, protože jsem zkrátka nechtěla zburcovat barák. A takový dlouhovor nic. Já si říkám, tyjo, co já, teď si mě tady přece měla čekat. Pak teda vykoukla z okna její mother, nevím, víte, co je mother, matka, a já už takový duchu, no to je dost, že se někdo ukázal. Prej, no jo, já víš, já byla zrovna na záchodě, když si volala. A pak začalo teda to vybalování, a to už zase madam nebyla spokojená s tím, jak jsem měla počítač. V jakém si stavu? Já říkám, dokud vidíte na obrazovku, dokud nemáte všude černé fleky, dokud tam vidíte aspoň dvě kousek, tak nepotřebujete čistit obrazovku. Samozřejmě, to je jenom tak, ne jako doslova. Já říkám takhle, pre, já to nějak neřeším. Jo, nezbývá, než poděkovat tomu, jako jsem měla na základce dobrou angličtinu. A taky tomu, že jsem měla schválený takovýhle typ, že prostě by to šlo podle hledače. Jako ze začátku teda nic moc jako. Říkám, doufám, že mě Hanka pak nesprdne takzvaně za jakýsi slova, co tady možná použiju, ale musí být přidané, jak říká s oblibou moje kamarádka, prdel musí být. No tak taky bude, ne? Vy to přece tady od toho taky jsme. A ten možná tady s tou udělám krapet hodinu angličtiny. Jaký komický situace přitom padaly. Prej, máš to tady někde na tom obrázku, je to přece hledačka. Prej, koukáš na to, to jsou ty hrozně a pak. Jsme taky měli problém s fly, což je moucha, s moc, což je můra, butterfly, motýl, pak zase je problém s housenkou. Víš, já jsem blba, já zapomněla, jak je housenka. Šikrse. Jo, s váškou, dragonfly, taky byl problém. A prostě se samý ten si mouchy pletly zkrátka, no. Říkám, ale já jsem naštěstí zachoval klidnou hlavu, klidnej člověk jsem byla zase opět. Jo, taky mi bylo předtím řečeno, že budu potřebovat pevné nervy. No taky jsem je měla. Ale nejvíc mě fascinuje, když někdo prostě hledá podobu slova v angličtině. Žáno, žáno, víme, o čem mluvíme, žáno. Nebo brush, už třikrát to půjde, ale prej, vláš. Prej, jo, to už jsem já zase taky tetřem hrušec. Ty to tohle dostanu z prda. Ne, nedostanu, jasně ne. Psina samozřejmě. Psina musí být vždycky základ dobrýho dá. Psina. A já pak povídám, tady pozor, tady je takový matoucí slovo. Ne, tohle není hodina angličtiny. To může být buď netopí, ale může to být i pálka. No a pak teda jako se stalo to, že místo mašle nám z toho vznikla šable. Protože bow je jak luk, taky mašle. Prej, bow, zase je to tady, to může být luk, ale nebo mašle. No a my jsme tam pak měli to bat, což je, jak jsem říkala, pálka a netopí. Prej, to je to dvojitý, jak jsi říkala. Mašle, ne mašle. Teď jsem to řekla správně. Prej, co jsi říká, že je šavle nebo luk? Prej, žádná šavle, mašle. Když jsem to říkala, bet je buď pálka, netopír. A bou je mašle a luk, žádná šavle tam není.
Takže takové zmatky u toho byly. Říkám, fakt tohle to je dobrý tip, jak se to můžeme prostě naučit, pomáhá to. A pak, když už teda jako to bylo za ty 3 dny, jak jsem to teda vymyslela, že to prostě takhle bude, to doučování, takže já už mám takovou, jako, jak to říct, prácičku bez peněz. Taky, co ty uvozovky? Jo, prácičku, tady mají ty uvozovky. Použila jsem to bez špatnou chvíli. Jsem bez peněz, ale už taková doučovat, jako že jsem. Jože, když jsme to pak teda dělali přes ten messenger, když nastala ta podělaná doba, kdy prostě člověk musí být doma a nikam nejezdit, tak se stalo to, že prostě taková je situace. Prej, Šárko, slyšíš mě? A já, sakra, kdy ona to stichá, protože já ji neslyšela. Buď Hanka slyšela mě, a já jí ne, nebo obráceně. Prej, co ty tam říkáš, prosím, že celou dobu? A já, no, že to nefunguje. A pak, no to vidím a slyším. A já, krám jeden. Takže takový vtipný rozhovor na tom messengeru probíhaly. Dneska to byly zase samý otazníky. Uj, a tohle se kde co? No bič, představ si to. Jo bič, ale prosím vás, nějaký chytrácí, nepřekládejte do slova. Když říkám bič, tak myslím bič služně, a ne nějaká tamce ženská sakra, ne přece. No počkat, teďka přemýšlím, jaký je to slovo. Jo, prej. Au, to je slova, jo, ale to je av, ne au, bože, takový zmatky. Mně už se ho prostě normálně hrabalo, protože když má někdo tendenci pořád hledat nějakou podobnost, podobnost ta se dá hledat ve slovanských jazykách, ale ne jako v angličtině. Jako stejně si, ale myslím, že jsem si toho zhostila dobře. Protože jiný člověk, ten už by ten počítač vzal a vyhodil z okna, pak můj kompíček, můj stroj, a pak kravka, tak by zase bylo. A já říkám, náhodou mi to jde, pak tam vidím zemřen, že to funguje, že to nejspíš v obědě ve třeťáku dáme. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.